běžím, běžím, za chvilku jsem tam, jo? Smíchov žije ve mě! Ne, nic se neděje, jenom jsem se trošičku zdržela. Otevřete ty dveře! Dveře! Takže dost. Jestli se díváte na tenhle ten spot, tak jste u mě všichni skončili. Protože to je můj spot. Já jsem v něm měl být. Já to moderuju. A vlastně v něm jsem. No, takže je všechno v pořádku. Přijďte na Fembiofest.